Komplex veletrhů pod značkami Tech Agro, Silva Regina, Animal Vetex a Biomasa, které se na brněnském výstavišti konají již 22 roků, tentokrát přilákali nejen rekordní počet vystavovatelů ze 40 zemí, ale také přes 110 000 návštěvníků. Na takto úspěšném veletrhu nemohla chybět společnost Merimex, přímý prodejce speciálních lesních strojů značky John Deere pro Českou a Slovenskou republiku. Kromě specializovaných lesních strojů John Deere nabízí Merimex harvestorové hlavice a hydraulické jeřáby Varatach, a to i pro lesní stroje jiných značek. Firma Merimex byla založena v roku 1994, to znamená, že letos je to 22 let a v podstatě hlavní naše činnost je zastoupení firmy John Deere a nově i firmy Sennebogen na českém a slovenském trhu. Firma John Deere nabízí vlastně speciální lesní kolový stroje, to znamená harvestory, vážecí traktory, firma Sennebogen vlastně překládací bagry do dřevařského průmyslu, papírenského průmyslu a železáren. Na stánku si naši zákazníci mohou vyzkoušet simulátor, který plně nahrazuje v podstatě ovládání harvestoru a vyvážecího traktoru klasického, který můžou pracovat v lese, ale tady v podstatě bez rizika toho, že by mohli způsobit nějaké škody. Takže je to velmi populární věc, kterou si ty lidi rádi vyzkouší a řada lidí, kteří by určitě měli obavy si sednout do plnohodnotného harvestoru, si rádi na tom simulátoru to vyzkouší. Letos jsme si pro naše návštěvníky připravili dvě horké novinky. Jednou z nich je vyvážecí traktor John Deere 1510E s motorem splňujícím emisní normy IT4. A druhou novinkou, která je tady za mnou, je harvestor 1270G v osmikolovém provedení. Tento harvestor se vyznačuje vysokou dostupností v těžkých terénních podmínkách, to znamená je ideální do prudkých svahů, je dále ideální i na terény s nízkou únosností, díky tomu, že má 8 kol, dále ten stroj má zvýšenou světlou výšku, takže opravdu v těžkých terénech nemá konkurenci. Další novinkou, se kterou přichází tento harvestor, je nový typ harvestorové hlavice H415, která je v současné době špičkou mezi harvestorovými hlavicemi. Tato nová hlavice se vyznačuje novým hydraulickým rozvaděčem, který lépe efektivněji využívá průtok hydraulického oleje, což znamená vyšší úsporu paliva při provozu stroje. My jako Merimex zastupujeme společnost Sennebogen v překládací technice. Ta se dá potom ještě rozdělit na překládání dřevní hmoty a odpadů kovových nebo jakýchkoliv, které se produkují. Vzhledem k oborovému zaměření tohoto veletrhu jsme se rozhodli představit jednak stroj, který překládá dřevní hmotu a stroj pro recyklaci stavební nebo jiné suti nebo kovových odpadů. Gratulujeme k úspěšné prezentaci na mezinárodním veletrhu a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.